Tato technologie vychází z klasického plošného sítotisku, kdy je barva tištěna na přenosový papír a poté přenesena na daný předmět. Po natištění se barvy přenáší teplem a tlakem z přenosového papíru na potiskované materiály. Výhodou této metody je vyšší brilance barev a možnost tisku velmi náročných předloh. Potisk touto technologií aplikujeme na textil, tašky, batohy a nylonové zboží. Tato technologie umožňuje tisknout přesný soutisk i tam, kde nelze zhotovit klasický sítotisk.